stále? Jo. A byl si tady musíme malinko tady. Jo, tady se Ale už si chodím. Jo? ale tady můžu jezdit Můžou, no, ale jenom kola, na brusích by to tady nešlo a na koloběžce. Můžu tady jezdit kola. Vidíš, jede tam kolo. Dva. Tak pojď na stranu. Pojď na stranu. No, jak je tvůj kámoš, no i. Jo. A tady rostou borůvky. Ještě ne. No. Tamhle. Tady to křovíčko. Tady nahoře. No tady v té trávě. Aha. A tak co žije v tom lese? A tady by třeba mohl být kamzík. Ale ten u nás nežije, viď? Tam jezdí. Co? Nebo beránový pušky. Co neznám, beranový puštík, jo. Třeba takový parohy velký. Takový zahnutý. Jo. Aha. A tam může taky žít choráš. Žijou v horách, to slyšíš to? V horách, no, To je tak třeba... Čechy. Ty ne, jak se jim říká, jak vylejzají z těch nor? A co žije? Žije moři. Železný. A ty budeš povídat, co ještě? Tam byly schody. Ano, schody. My jsme neříkali. Jo. A tam něco je nutné, jako to jmenuje. To je jenom ten strom. Obravený. A co ještě? Lidi. Lidi, tady lidi. Počálek. Adámka. A dálka. A tábor. Dále. To je chod. Je tady chod. No, Je? tady pomalu. I tady. Ne? Chod. A nebudu tu medvědy. Nebudou. Mami! Pojď. Já už to vidím. Jdi. Protože přilákáš medvědy. Nevidím, tady ne. Jsem k vodě. Já tě ale natáčím, nefotím. Adánko, to nikdo nemůže vidět, že tam spadne. Musíš zvedat nožičky. Jo. No. A já jsem zvedává. Já jsem zvedává. Ještě víc objímat. To je trošičku.
tam vznikne stroupek a vrtulník. Jasan, smrk, borovice, buk, lípa, bříza, dub, modřín, jasan, smrk, borovice, buk, javor, bříza, dub, modřín. To nedotáhneš. Tohle vypadá to dřevo, jaký to tam napsané. Co to hraje? Ještě? Jo. Tady. To je tu parva. No, hop. Jde se podívat ale do skýně. Chceš, jo? Do vody. Vše. Tady Pojď. sedí. Tady sedí. A tam je voda. Taky sedí. Ale tam je voda. Kde? A kde jsou ty kačeny? Jsou tam, ale tam třeba budou další, pojď. Přijď opatrně a koukej před sebe, jo? Voda. Tady je. Teď tam se vybrají dva kačeny. A když to je. To je vládní. Zvedej hlavně ty nohy. Jo. Tady jsou kameny na vodu. Pojď trošku dál, no. Mami, ahoj! My nevidíme ještě kačinu a tam byl skýn. Tam pojďte. My tam už jdeme. Mami, tam už jdeme. My tam už jdeme, mami. Zaběr z vody a my se už nedostaneme. Ty se jdeme ještě nahoru. A ten kámen musím taky ještě, pojď. Co? A ten kámen vylezem. Hej, rup. Já jsem dělala tady disky. Tady je do kačiny. Nejsou, viď? A my máme jednu kačenu nahoře. A ještě máme tam dvě. Vrátíme se zpět na druhou stranu. Tak jo. Tam už je skýt vodu. Tak dej ruku. To zvládneme. Ne, to se. Hej. To se nemůžu stát.